Boršť je jídlo, které já osobně, ale vlastně i moje rodina po celé generace zbožňujeme. A boršť je taky jídlo, o které se vedou různé národnostní spory. K jeho autorství se hlásí Rusové, Ukrajinci, no a dokonce i Poláci. A to my asi nerozsoudíme, kdo je jeho autorem, ale můžeme se naučit dobrý boršť dělat. A já vás zvu dnes spolu s šéfkuchařem Pavlem Vedralem na lekci vaření boršče. Máme tady další tradiční recept. Dostali jsme se na Ukrajinu, máme tady Táňu. Co se dneska naučím, Táňo, s tebou? Co budeme dělat spolu? Budeme vážit naši ukrajinskou polévku, která se jmenuje boršť. Boršť. Ukrajinský boršť. Ukrajinský boršť. Začneme tím, že musíme udělat vývar. Vývar děláme z masa podle toho, kdo v dnešní době, jaký maso má rád. U nás doma se vážilo z vepřového žebírka. Žebírka. My máme teda kousek žebírka a kousek hovězího. Já jsem uvážila vývar hovězí. Vývar se musí uvážit tak hodinu a půl, jasně, tak aby jsme ne... Jasný. Takže normálně klasický voda, maso, uděláme si prostě domácí vývar. Ano, tam cibulku, můžu tam dát nějaký pepř, koření, to jasně, už podle aby toho... aby to provonilo. Tady máme připravený vývar. Ano. Takže ten nalejeme do hrnce. Ano. Jo? Tak. Máme tady od tebe z toho vývaru i předvařené to maso. Ano. To pak budeme krájet teda na konci do té polivky. Můžeme, anebo jak jsi říkal, že můžeme i dát. Můžeme klidně i tady, ale můžeme ho tam dát. Jo? Tak ať se tam ještě trochu prováží. Tak ho tam necháme provařit. Z dvou řepů děláme kostičky, mm-hmm, a jednu řepu necháme naposledy, aby nám přidala hezkou barvu a jasně, ještě tu sladkost. Takže Táňo takhle krásně nakrájela teda tu řepu, tu teďka můžeme hodit teda do polévky. Jo? Ano. Takže normálně, já to zase pustím, aby se nám to krásně. Ona nám vlastně ta řepa trošku obarví tu polivku. Ano, jo, takže dají chuť. Brambory na kostičky. Na kostičky, OK. Takže takhle teda... Kolik těch brambor tam budeme dávat, prosím tě, no, já si myslím, že 3 brambory bohatě stačí, protože kastrol máme v takové střední nebo menší. Tak to budeme jíst jenom i dva, že jo, dneska. Trošičku provážeme brambory s tou řepou. Tak oni nám ty brambory do toho pustili trošku škrobu, takže se nám to vlastně trošku i zatáhne, že jo? Ano, takže takových 5-10 minut provážíme brambory a pak můžeme dát rovnou zelí. A zelí krájíme? Zelí krájíme, prostě krájeme zelí, protože... Takže takhle prostě přesekáme, aby tam bylo to zelí, jo? Ano. A takhle tam teda vložíme i to zelí. Tam přijde ještě mrkev. Ano. A já bych tam přidala klidně ještě bramboru jednu. Jednu vždycky krájím na kolečka, jasně, nebo na... Ano. A druhou pak nastrouhám k tomu... Jasně, nakonec. Nakonec. Dobře, tak já teda nechám tuhletu na nastrouhání, potom teda nakonec. Koukneme schválně, jestli to dosolíme nebo dopepříme. Já si myslím, že dobrý. Akorát by tam třeba dalo trošku pepře. Já. Tak jo. Tak. Brambory máme už uvážené, řepa taky je už provážena, takže vyndáváme masičko. Vyndáváme maso, aby jsme pak mohli nakrájet teda do toho boršče. Tak. A vlastně teďka ten boršč si odstavíme a uděláme si takovou směs do toho boršče, kterou ještě budeme přimíchávat. Ano. Kolik tam toho oleje dáme? Ještě trošku. Dobrý. Tu cibulku i s tím zeleným, nebo to zelený až ne, zelený na konec. Až na konec. Takže takhle, když to vemu. To teda dáme na ten olej. Mm-hmm. Tak. Tak, teď tu mrkev a tu teda nastrouhat, jo? Ano. Takže ji tam můžu k té cibulce hodit, jo? Tu ano. Mrkev. Teď připravíme teda ty rajčátka pak. Je, na půlku, nebo jak je tam dáme? Stačí na půlku, nebo na čtvrtku, jak jsou trošku větší. Můžeme, když tak... Stačí na půlku. Jasně. A ještě to pak dochucujeme česnekem. Nikdo má rád česnek, nikdo ne. My v Čechách máme rádi česnek. Takže já si myslím, že dáme trošku pak česneku. Jasně. A normálně na plátky ho dáme? Ano. Tak chvilku tam vložíme ty rajčata, jo, do toho. Já, no, a ano, asi jo. Tak. Tak. Ten česnek. Že teda tu řepu tam nastrouháme. Já nevím, jestli celou, ale asi jo, to tím ne, jako jenom. Řepou boršť se neskází. A můžeme jí tam taky na tu pánev dát, jo? Určitě. Nakonec, aby se to trošku produsilo, zalejeme to. Jo, aby se náplnil ten protlak s těma věcma. Ano.
A vlastně takhle se to opeče. Mm-hmm. Zároveň vlastně tím, že ten protlak restujeme, tak ztratí kyselost. Ano, ano. Nebude tak trpkej. Masečko můžeme připravit. Jasně, maso teda ještě nakrájíme, ale prostě na nějaký kostičky, aby jo. Tam aby to proběhlo vlastně v tom borši. Mm-hmm. Tak můžu hodit sem k tomuhle možná. Můžete, ne? Můžete. Takže jenom jestli podržíš pánek, já sem dám ten borš. Já podržím. A teda to tam můžeme rovnou takhle teda vyklopit do toho našeho hrnce. Takže teďka jenom trošku provaříme a vlastně ano, už budeme moct. Už můžeme konzumovat. Budeme na to. Jdeme nandávat teda, jo? Takže, hele, takže dáme. Prostě vzít co nejvíc toho, aby tam bylo co nejvíc těch surovin, viď? Ano. Teď teda do toho můžu nakrájet tu cibulku, jo, to je zelený. Trošičku, no. Trošičku. Já mám rád tuhle tu cibulku, ta je výborná. Tak. Takže. A vlastně tam dáme i trošku toho kopříku, jo? A tam je i petržel, takže. Taky petržel u nás. Říká petržel, aby dlouho vydržel. Taky se smetana, nějaký bobánek tam dáme. Ano, jo, ona trochu jako bez žídla, protože to je nevadí. Vetro. To nevadí, hele, my si to uděláme takhle krásně. A ještě teda, jestli mi povíš, jak ukrajinsky řekneme teda dobrou chuť. Smačnoho. Takže smačnoho a tady máme náš ukrajinský boršť.